Jak to na čas? Já jsem tady na minutku, ano, na minutku přesně s dětmi. Vidíte, děti, ahoj. No takže já bych tu byla dřív. Je pravda, že jsem dnes běžela jak o závod. Honila mě totiž Mlsna. Paní Mlsna tě honila a dohonila tě nebo snad předběhla? No skoro. Kdyby věděla, na co mám chuť, tak by mě asi dohonila, ale já to právě nevím. Jen mám na něco velikánskou chuť. No, takže jsem to vzala s riskem, říkala jsem si, že pro mě třeba budeš mít něco na zoubek. No. A vidím to nadějně, co pak máš v tom košíku, Jitko? Milá Faninko, zastavila jsem se na trhu a měli tam čerstvá vajíčka. Vajíčka. No tak jo, může být, mám chuť na vajíčka. Jsou dobrá a výživná. Jo, ano, říkal děda Láďa. Ano, a má pravdu. Dáš si vajíčko? Udělám ti volské oko, chceš? Cože? Volské oko? Ne, já nechci žádné oko z vola, já bych prosila ta vajíčka. To není oko z nějakého zvířete. To je normální volské oko, to se říká. Totiž to je takhle, Faninko, vezmeš vajíčko. No. Ty to vajíčko vyklepneš na pánvičku. Aha. No a je to volské oko, dobrou chuť. No. To je všechno. A nebo si dáš vajíčka na měko? Jo, a pak budu celý den na měko. Skončí pohádka a mě to bude líto. Ne, Faninka nefňuka. Já nechci vajíčka na žádné oko ani na měko. Já chci, prosím, vajíčka na posilněnou. Tak. No teda, ty jsi. Joj. To jsem tomu dala. No, to je teda. Co budeme dělat? Neboj se. Já jsem kuchař, záchranář, neboli kuchařka. Zachránce, zachránkyně. Já ti udělám z těch rozkřápnutých vajíček vaječnou omeletu. Jo, teda, Jitko. Ty budeš můj mistr světa omeleta. Česká televize uvádí animovaný ze 2014. A slavíme a dáme si do nosu. Tedy nemyslím žádnou boxovačku. Naopak, náramně si s Jitkou užíváme, že můžeme být s vámi se všemi a takto oslavíme mrkvovou šťávou. To budete koukat, jak budeme koukat. Mrkev je totiž dobrá na oči. Na zdraví. Cože? On někdo ťuká? Někdo klepe na dveře? No, ano, klepe pěkný den, teda jak pro koho. Počkej, ty myslíš, že ho někde nemají pěkný, protože třeba prší? No tak si vezmu pláštěnku a hotovo, ne? No, tady pláštěnka asi nepostačí. Tak pomůže, Faninka, kde zasahujeme? U Rýši Šíši, to je moje kamarádka. Nevychází ven. Cože? To sedí doma jako pecka? A proč? No, protože má rezavé vlasy, zrzavé vlásky, ale krásné ryšavé vlásky, které září jako plamínky. No a ona se bojí, že jí ty vlasy venku zmoknou, nebo co, že chytí rýmu? Ne, že chytí splín, neboli smutek. Ona je doma sama, stydí se, bojí se jít ven, protože hloupé děti se jí smály.
a křičeli na ní, Ríšo, Šíšo, Ríšo, Šíšo, jakože má ty zrzavé vlásky. A tak to tedy ne. Nikdo se nikomu nebude smát. A taky nikdo nebude smutný. O to se postarám, jakože se Faninka jmenuju. Jde se do akce! Nesu ti dárek. Ahoj, Ríšo. Ahoj, to jsi hodná, neseš mi cedník, ale já neumím vařit. To já vím, ale na nákup s maminkou přece chodíš, ne? Víš, že venku je hezky, lítají tam ptáci a letadla a bacily. Ale ty mi bacíme vitamínama a je po nich. No, já ven vůbec nechodím, já se stydím a bojím se, protože děti se mě smály, že mám rezavé vlasy a když bych přišla ven, tak oni by se mi zase smáli, že jsem zrská, že jsem Ríša Šíša, že jsem zkrátka jiná. Vlastně, že jsi jiná a ti hloupí, co se ti smějí, jsou zase jiný než ty. Všichni jsme jiní, to dá rozum, jenže ty jsi úžasně jiná. Ty všem ještě ukážeš, až se tedy venku ukážeš. Jo, ty myslíš? Já nevím. Zrzci a zrzečky jsou totiž nejen moc milí, ale jsou třeba taky chbití jako veverky. Sleduj. A hop, a hop, a hop, a hop, a to já umím taky. A hop, a hop, a hop. No vidíš, a my zrzky jsme navíc taky chytré, jako lišky, ano, lišky, jak se říká. Například víme, že země je kulatá jako balón. To se ví, a není šišatá jako šišón. No vidě, právě si dokázala, že my zrsky jsme taky vtipné jako pipi punčocha. Tak a je to. Za své znalosti a schopnosti získá. Sedníku. Ním si na sluníčku ještě doděláš pihy, jako má pipy, takzvané pipipihy. Jo, a Ríšo, navíc ti hlupáčci posměváčci nevědí, že být zrzavý je teď na podzim moderní. To je krásný obrázek. A ty její copy. Máme úplně stejné, viď, jenom ne zrzavé, ale zelené. Ano, máš je úplně stejné, jako ta pipi dlouhá punčocha. Jenomže jako ta pipi dlouhá punčocha taky rozčerčíš, paninko. Jo, nejraději s dětmi. Oni tady ale s námi nejsou, ale dívají se na nás, že ano, a mohli by nám třeba namalovat obrázky zrzavých zvířátek, jako třeba liška, že je zrzavá, veverka, pejsek, kočička a tak dále. No, opička, morčátko, koník taky může být. Zkrátka, namalujte nám všechna zrzavá zvířátka, těšíme se. Těšíme se a mějte se fanfárově.